Ale já nešetřím. Nevadí. Jdeme zjist, co může. Jdeme veštat. Cukeres. On nemá rozměně, já nemám. A kolik kecíkhle skedy měl? A kolik nebo kek? Kolik? Kolik potřebuje? Já nevím. Kolik máš platit? Kolik? Nevím, něco, když jsem mu dala. How many? Já pak mi to dát. Ty lidi, ty palají. 9 něco si řekla. Ať se staraj. Jak to, že nemají drobný do prdele? To si asi něco vemne. Nic. Ať se staraj. Ale koukak. Euro. No. A nic. Už nic, Sokáme jsme. už mu ti vrátil. Tak ty jsi blbá. Kolik ještě mám dát?